hodit vám na slide citát paní Margity Kárné, která společně se svým mužem oba přežili, byli přeživší holokaustu a pracovali dlouhá desetiletí na dokumentaci jmen obětí. Pracovali, nebo jejich hlavním výstupem jsou takzvané terezínské pamětní knihy, což jsou dva svazky knih, které zachycují osudy obětí holokaustu z protektorátu Čechy a Morava. V těch dvou knihách je celkem 80 tisíc jmen, včetně nějakých krátkých osudů, informace o tom, zda ten člověk zahynul nebo zda holokaust přežil. Vybrala jsem tenhle ten citát zejména proto, nebo ze dvou důvodů, zejména proto, že mi přijde i po těch letech, co ho znám a co se mi tak jako čas od času někde objeví, tak mi pořád přijde velice, velice silnej a zároveň zmiňuje dvě důležité věci, které jsou zásadní pro dokumentaci obětí holokaustu. Jednak zmiňuje to, že ty databáze vznikly s nějakou společenskou potřebou, na úplném začátku vznikly s nějakou společenskou potřebou dokumentovat ty jednotlivé oběti holokaustu, připomenout si je. Zařídit nebo zajistit to, aby ti lidé nebyli zapomenuti. Ať už proto, že třeba po nich zbyli nějací příbuzní, kteří je stále ve své paměti mít chtějí, anebo právě taky proto, že už po nich nezbyl nikdo. A druhá důležitá věc, kterou tam zmiňuje, i když se to zdá trošku okrajové, ale je to vlastně pro to studium holokaustu i pro získávání dat pro databáze holokaustu, je to zásadní a důležité. Ona tam zmiňuje tu roztříštěnost zdrojů. Hned na začátku píše, že pracovali v archivech, v Osvětimi, v Praze. Ta roztříštěnost zdrojů je pro tuhletu práci v celku zásadním jevem. Zdroje o holokaustu i o jeho obětech se v tuhletu chvíli nachází naprosto všude po světě. I v zemích, kde bychom to třeba úplně nečekali. Samozřejmě jsou všude po Evropě. Je tady spousta památníků, je tady spousta archivů, spousta míst, které sdružují nějakým způsobem jednotlivé dokumenty i dokumentují ty samotné oběti. Zároveň samozřejmě je velké centrum v Izraeli, což je logické. Pak je tu například v Americe ve Washingtonu centrum pro studium holokaustu. Ale zároveň jsou tyto zdroje i na dalších místech. Je to způsobené tím, že lidé buď před válkou, pokud se jim to podařilo, anebo těsně po ní, protože už tady nechtěli anebo nemohli zůstat, opouštěli Evropu a stěhovali se do různých zemí. A čas od času sebou prostě dědictví v nějaké formě dokumentační, ve formě dokumentů, deníku a podobně přivezli sebou. Takže tímhletím způsobem se vlastně ty dokumenty roztříštily nejenom po Evropě, ale i po celém světě. Co se týká té roztříštěnosti těch zdrojů, tak vlastně existují dlouhodobě iniciativy nebo infrastruktury, které se snaží tuhletu roztříštěnost nějakým způsobem překonávat. Asi nejvýznamnější je Evropská infrastruktura pro výzkum holokaustu, která vznikla, myslím, 2010, ale nechci vám úplně lhát, ale myslím, že to byl zhruba tenhle rok. Sdružuje obrovské množství institucí i jednotlivých výzkumníků, badatelů, kteří si uvědomují, že ten výzkum holokaustu je strašně složitý, zejména proto, že nikdo vlastně pořádně nemapuje a nemapoval a neviděl, kde se co přesně nachází, co jednotlivé fondy obsahují, co tam můžou najít, když chtějí studovat nějaké konkrétní téma, kam se můžou obrátit.
Takže jeden z důležitých bodů, na kterém pracuje IRI, je právě popis těch informačních zdrojů. Propojila se s institucemi z víc než 60 států. Kontaktovala kolem 2000 nebo víc než 2000 archivních institucí. A za tu dobu svojí existence přibylo do její báze dat asi 400 tisíc jednotlivých archivních popisů, které nějakým způsobem pomáhají výzkumným pracovníkům, ale i badatelům z řad laické veřejnosti se zorientovat. Dokážou díky tomu dohledat, co potřebují. Tady jsem hodila na slide jenom tak pro radost Austrálii, což je asi země, kde by člověk úplně jako primárně informace o holokaustu nevyhledával. A přesto je tam 14 institucí konkrétních, které tyhle ty informace drží a zpracovávají. Budou tam uprchlické materiály a podobně. Pokud se podíváme třeba na popis, který patří České republice, tak jednak vidíme, že tady máme 96 institucí, které nahlásily svoje sbírky, které se holokaustu týkají. Samozřejmě je to Národní archiv, je to Moravský zemský archiv v Brně, ale je to vlastně celá ten archivní strom, protože kamkoliv do jakého města vjedete, tak tam nějaká sbírka ohledně tohoto tématu a tohoto období bude a může poskytnout relevantní informace. Zároveň pokud se podíváte doprava na ten souhrn a na archivní situaci, tak je vidět, že ty informace nejsou u nás pouze po archivech, ale jsou roztříštěné taky do jednotlivých institucí soukromého nebo polosoukromého rázu, jako je třeba Židovské muzeum v Praze a podobně. Co se týká popisu jednotlivých kolekcí, když půjdeme trošičku do hloubky, tak jsem vybrala fond Policejní ředitelství Praha 2. Je vidět, že tady prostě existuje nějaký základní popis, kde se najdou, co obsahuje, a potom už je tam poměrně, tohle to je jenom samozřejmě část, ale je tam poměrně dlouze vysvětleno, jaké složky, jaké věci se tam mohou najít. Co přesně může očekávat badatel, který do toho fondu vleze. IRI samozřejmě se snaží tu podporu poskytovat jak, řekněme, více laické a více netechnické veřejnosti, tak zároveň zprostředkovávat ty informace pro lidi, kteří jsou i instituce další samozřejmě, kde jsou technicky zdatnější. Všechno se snaží následovat nějaké standardy, tohle to konkrétně je standard EAD pro popis archivních sbírek. Je možné samozřejmě tyhle ty věci exportovat přes API a podobně. Zároveň IRI má docela rozsáhlé řízené slovníky, hesláře a podobně, které jsou taky samozřejmě volně dostupné badatelům. Ono se teď asi zdá, že jsme se nějakým způsobem vzdálili od těch databází obětí a že tady víc mluvím o těch zdrojích, ale ta roztříštěnost, kterou zmiňuju, je něco, s čím tvůrci těch databází a badatelé, kteří na databázích obětí pracují, musí nějakým způsobem brát v potaz. Existuje velké množství databází, které často jsou založené na podobném základě. Jako klasický zdroj jsou třeba transportní listiny, pokud se dochovaly. Ale zároveň vlastně každá z těch institucí se vydala trošku jinou cestou, vydala se někam jinam a podchycuje jiné množství doplňujících zdrojů, které poskytují zase vlastně jiné typy informací, které by mohly badatele zajímat. Ty databáze zkrátka nenabízejí každá stejnou informaci, ale naopak se navzájem doplňují. A pokud hledáte informace o konkrétním člověku,
je dobré projít vždycky větší množství těchto databází, které vám poskytnou ucelenější obraz. Přemýšlím, co bych k tomuhle ještě dodala. Jinak samozřejmě ty databáze obětí, přestože vznikly a jejich prapočátky vznikly třeba jako kartotéky nebo nějaké lístkové katalogy, tak v tuhle chvíli se samozřejmě snaží většina institucí alespoň část těch materiálů zpřístupňovat online. Což znamená, že ty materiály jsou v určitém rozsahu volně dostupné. Většinou tyhle databáze nemají dostupné ty informace ve své úplnosti. Ale základní informace pro badatele jsou dostupné online téměř vždy. Já jsem se rozhodla, že vám řeknu něco o nějakých nejklasičtějších, nejzásadnějších databázích, které by vás mohly zajímat a které reálně velice zajímavé jsou. Jako první jsem vybrala databázy Bath Arolsen, takzvané Arolsen Archives. Je to základ té databáze. Byl položený se základy té instituce, která vznikla už v roce 1948. A ta instituce reagovala na potřebu dohledat lidi, kteří zmizeli. Protože po válce existovala strašná spousta lidí, o jejichž osudu se nic nevědělo, ptali se po nich rodinní příslušníci, známí, bylo potřeba prostě tyhle ty lidi nějakým způsobem dopátrat. V roce 1948 se to samozřejmě nejmenovalo Arolsen Archives, ale International Tracing Service, takže mezinárodní sledovací služba třeba. Což tak nějak implikuje to, že se skutečně jednalo o vyhledávání osob, které nějakým způsobem za té války zmizely. Na začátku měly archivy v Arolsenu dostupné jenom malé množství dokumentů, ale postupně tohleto číslo nabývalo. Protože za účelem zdokumentování pochodů smrti rozeslal ITS dotazníky tisícovkám místních úřadů a taky bývalým vězňům, o kterých měli informace, o kterých věděli. Poslal jim prakticky takové jako dotazníky, vlastně takové dotazníkové šetření, řekněme. A sešla se jim obrovská sbírka těch dotazníků zpátky a zároveň také některých dokumentů. Které jim odesílali ty místní úřady i jednotlivci. Zároveň dostali do rukou dokumenty, které zachránili spojenci a také bývalí vězni některých z táborů, třeba Buchenwaldu, Dachau, Mauthausenu a dalších táborů. Už v roce 1952 měli těchto dokumentů ke konci roku 30 tun. Archivy v Arolsenu teď aktuálně mají miliony originálů, ale oni se vzhledem k tomu, že šlo o tu službu toho trasování lidí, tak jim nešlo pouze o ty originály. Naopak jejich pracovníci vyjížděli dlouhodobě po celé Evropě a vytvářeli kopie. Pokud našli něco relevantní informace, které by mohly lidi zajímat, mohly by dovést k osudům nějakých osob, tak je v tu chvíli prostě kopírovali a zařadili je do svého fondu. Mimo jiné mají obrovitánskou sbírku korespondence mezi ITS a dalšími archivy, úřady, jednotlivci. Prostě jakákoliv stopa, která vede k odhalení konkrétního osudu, je tam zdokumentovaná. Takže tam jsou prostě skutečně založeny kompletní sady korespondence od toho roku 1948. Mají také fotografickou sbírku. Většina toho stále existuje ve fyzické formě. Mají obrovitánský lístkový katalog, ve kterém v tuhle chvíli je asi 50 milionů lístků
s informacemi o zhruba 17,5 milionech lidí. Koncem 90. let logicky, tak jak to bylo skoro ve všech institucích, začaly s digitalizací. A poměrně nedávno, já si myslím, že je to třeba 4 roky zpátky, ale byl to jako velký krok, když tu databázi, jednak databázi osob a databázi dokumentů zveřejnili online, zpřístupnili pro online vyhledávání. Já jsem tady udělala slide, který ukazuje, jak ta databáze vypadá, jak vypadá vyhledávání v ní. Vyhledávala jsem tady na klíčové slovo Abel, klasicky. Vidíte, že to není na první pohled nějaký fancy systém, ale je zatím strašná spousta práce, která pořád ještě není finalizovaná. My tady máme nějakou základní informaci o té osobě, o té konkrétní osobě, kterou hledáme, v tomhle případě Abelesová Rossi. A jak vidíte po té pravé straně, tak tam mají připojený i konkrétní dokument, který se jí týká. Když se na ten dokument podíváme, tak můžeme zjistit strašné množství doplňujících informací o paní Abelesové. Víme, kdy se narodila, víme, že byla svobodná, jak se jmenovali její rodiče. Myslím, to zveřejňování digitalizovaných dokumentů je v tuhletu chvíli strašně zásadní, protože databáze obětí, jakkoliv se je neustále snažíme doplňovat a neustále s nimi pracujeme, tak nikdy neobsáhnou prostě celé množství těch materiálů nebo těch informací, které se objevují právě v takovýchto třeba kartotečních lístcích nebo jiných archivních dokumentech. Samozřejmě Bad Arolsen stejně jako jakákoliv jiná instituce koketují s OCR a dalšími metodami automatické extrakce. Ale jak vidíte, ten ručně psaný text není úplně jednoduchý. I pokud se podíváme na nějaké metody HDR, tak vlastně naučit ho pokaždé na jinou ruku je prostě trošičku složité. Takže ta důležitost těch digitalizovaných materiálů, které jsou přístupné v rámci těch záznamů, je strašně obrovská. Dále tu máme databázi Yad Vashem, to je izraelská organizace, která sídlí v Jeruzalémě. Tahle organizace existuje taky dlouhodobě, už od roku 1946, takže je to taky jedna z těch organizací, která sbírá ty materiály dlouhodobě. Jednak se snaží samozřejmě podporovat vědecký výzkum o tématech, které souvisejí s holokaustem, ale zásadně je pro ně právě ta připomínka obětí a jejich dokumentace. Jednak združuje informace z vlastních sbírek, které jsou obrovitánské, a zároveň má k dispozici strašnou spoustu datasetů, datových zdrojů dalších institucí. Za Českou republiku třeba posílal do Yad Vashem historicky záznamy Institut Terezínské iniciativy. Nejsem si jistá, zda ještě nějaké instituce, ale minimálně tu sadu dat obětí z protektorátu z České republiky mají. V tuhletu chvíli má asi 4,8 milionů zdokumentovaných jmen obětí. A z většiny jsou tam přiřazené také nějaké archivní dokumenty. Pokud se podíváme tady na nějaký záznam, který jsem náhodně vybrala z Brna, tak vidíme Hanuše Abelese. Spíš to bude Hanuš Abeles. Obávám se, že ty překlepy tam neustále existují, který se narodil v roce 1923. Co je na tomhletom záznamu zajímavé, a je to zajímavé na celém Yad Vashem, je, že oni ty informace sbírají kromě jiného taky z Pages of Testimony. Tak se jmenuje tenhle ten dokument, který může vyplnit přeživší
potomek a podobně. Například jsou tam vyplněné pages of testimony od spoluvězňů. Já jsem klasický případ, znal jsem Josefa A. Belese, narozeného 1893, a byl se mnou na pochodu smrti a zemřel tam. Těhle těch dokumentů je tam strašná spousta. A do značné míry upřesňují informace, které se třeba v jiných zdrojích vůbec nenachází. Pokud se podíváme tady na Abelese Hanuše, tak úplně dole vidíme, že zahynul v Majdanku. Vidíme, že jeho trasa byla přes Terezín do Lublinu a potom do Majdanku, což je informace, která pravděpodobně třeba v naší české databázi Institutu Terezínské iniciativy nebude. Pravděpodobně vzhledem k tomu, že jsme využili jiné zdroje, nevyužili jsme nebo nemáme jako možnost stejně jako Jadvašem využít Pages of Testimony a nikdy jsme to netestovali, tak u nás pravděpodobně ta trasa Hanuše a Belese bude končit tím Lublinem. A tady je zase další doplňující informace, která přinese jiný pohled a jinou informaci. Pokud se podíváme k sousedům do dokumentačního centra rakouského odboje, tam už se jedná o databázi menší, ale je poměrně složitá a obsahuje strašné množství zajímavých jednotlivých datasetů. Já na téhle databázi spolupracuju s DEF dlouhodobě, protože mě kolega odtamtud požádal, jestli bych jim mohla trošičku pomoct, trošku to uspořádat a vlastně přejít na jiný systém. A když jsme se do toho pustili, oba jsme se toho báli a myslím, že jsme se toho báli právem, protože jsme zjistili, že těch databází, dílčích bází dat, které DEF má, je přes 400. A bylo strašně těžké vůbec dát dohromady, které jsou zásadní, které jsou třeba jenom už deriváty nějakých databází, které existovaly dříve. A vůbec se zorientovat v tom, co vlastně existuje v rámci té organizace a jak s tím do budoucna naložit. Zajímavé tyhle databáze jsou třeba tím, že nemají pouze oběti, neobsahují jména obětí Shoah výhradně, ale soustředí se taky na politické vězně věznic gestapa. Záznamy zajímavé, které mají k dispozici v DEF, jsou třeba také záznamy sebevražd, protože ne všechny oběti holokaustu zahynuly v koncentračních táborech, ale velice často byly sebevraždy po povolání do transportu. Jejich počet se třeba ve Vídni násobně zvedl v té době. A DEF se snaží dokumentovat i tyhle ty případy. Co se týká výsledku vyhledávání, tak zase je tu zveřejněna nějaká konkrétní část dat. Víme, kde ten člověk bydlel, víme kde Adelheid Abelesová bydlela, víme, kam byla deportována a zároveň je tu taky připojený dokument. V tomhle případě je to transportní listina a Adelheid Abelesová se nachází hned nahoře. Co je taky zajímavé a co je možná dobrý si uvědomit, je, že strašná spousta těchto dokumentů, které existují v archivech, pochází od pachatelů holokaustu. A je potřeba to brát na zřetel, protože třeba tady na té transportní listině je vidět, že všechny ženy mají připojené vnucené židovské jméno Sara a zároveň všichni muži vnucené židovské jméno Izrael. Což byla věc, kterou si vymysleli nacisti, kterou si vymysleli pachatelé. Prostě každá židovka bude mít druhé jméno Sara, každý žid bude Izrael.
Takže je potřeba vlastně, když se studují materiály tohoto typu, brát ohled i na to, odkud pochází a kdo je vytvořil a za jakým účelem. A z českých databází těch také existuje několik, protože tu máme několik významných institucí, které se tu nachází. A jedna z nejrenomovanějších institucí je samozřejmě Židovské muzeum v Praze. Židovské muzeum v Praze má oddělení pro dějiny Šoa, které se věnuje tematice holokaustu a dokumentaci obětí. Je tady zdokumentovaná strašná spousta osobních pozůstalostí. Naprostá většina těchto materiálů je digitalizována a zpřístupněna taky online. V jejich online katalogu. Co se týká samotné databáze obětí, tak ta má zase trošičku jiný účel a trošičku jinou historii. Databáze obětí Židovského muzea v Praze byla v podstatě vytvořena jako podklad pro to, co se bude psát na zdi Pinkasovy synagogy. Pokud si vybavíte Pinkasovu synagogu v Praze, tak je to ta, která má hustě popsané zdi jmény obětí. Jsou rozdělené podle měst, ze kterých ti lidé pocházeli a zároveň jsou tam vypsána všechna jejich jména. A samozřejmě ty podklady byly uchovány a na základě toho později vznikla tahle ta databáze. Proto je vlastně i tím online zveřejněním svým způsobem poplatná tomu účelu, protože kromě krátké informace a fotek, které s nimi sdílí s Židovským muzeem Institut Terezínské iniciativy, je tam najdete třeba plánek, kde v synagoze konkrétně, na které zdi to jméno můžete najít. Další významnou institucí v Čechách je Památník Terezín. Památník Terezín je samozřejmě instituce, která spravuje malou pevnost v Terezíně a dlouhodobě sbírá spousty archivních dokumentů a zároveň samozřejmě se věnuje výzkumu Terezína jako takového. Mají několik dílčích databází. To nakonec vidíte na těch výsledcích vyhledávání, že tam je vyloženě sloupec databáze, aby se vědělo, odkud ten záznam případně pochází. A nemá pouze dokumenty obětí Shoa, ale má také dokumenty z policejní vazby nebo obětí věznice gestapa na Malé pevnosti. Dále oběti z protektorátu, které ale neprošly getem Terezín, oběti z pracovních táborů. Takže mají zase jako nějaký jiný rozstřel, řekněme, těch informací, které shromažďují a mohou poskytnout relevantní výsledky pro konkrétní typy vyhledávání. Co vím, pokud vím, a nejsem si jistá, jestli se to v dohledné době změní, tak památník Terezín zatím nezpřístupňuje archiválie online. Ale je možné, že se tohle změní. A z těch českých zakončím databází Institutu Terezínské iniciativy. Je to jedna z nejkomplexnějších, co se týká obětí Šoa. A řekněme jedna z nejunikátnějších, k čemuž se za chviličku dostanu. Obsahuje 170 tisíc záznamů obětí holokaustu z území protektorátu. Jedná se o vězně terezínského geta, ale i těch, kteří neprošli getem Terezín a byli rovnou odeslány do jiných get nebo táborů. Zároveň obsahuje informace o vězních z dalších zemí, kteří prošli Terezínem, což znamená zejména Německo, Rakousko, tam ty počty byly vysoké. A zároveň také obsahuje informace o lidech, kteří se dostali do Terezína na konci války,
s pochody smrti nebo s takzvanými evakuačními transporty. V roce, a teď nechci úplně lhát, ale myslím, že to bylo v roce 2018, se zároveň institut začal více zajímat o otázku nacistického pronásledování lidí, kteří byli označeni za cikány. A dílčí výsledky tohoto výzkumu jsou také k dispozici online na portálu holocaust.cz v jejich databázi. Ta práce na databázi obětí institutu Terezínské iniciativy byla dlouhodobá. Je to taky navazuje na desítky let výzkumu, není to něco, co vznikne nějak zásadně rychle. Byly tam nějaké individuální dokumentační aktivity, potom vlastně to přešlo v tvorbu těch terezínských pamětních knih, jak jsem říkala na začátku. A nakonec to vyústilo až v databázi, která byla v roce 2008 zveřejněna pro uživatele online. Ta data jsou poměrně komplexní, i když Holocaust.cz zobrazuje jejich konkrétní část. Nezobrazuje veškerá data, která jsou v databázi. Ale každopádně ve chvíli, kdy ta data byla svým způsobem kompletní, jsme přemýšleli, nebo se přemýšlelo, jakým způsobem vrátit těm lidem část jejich osobních příběhů a jejich tvář. A za tím účelem vznikl projekt Terezínské album, kde jsme postupně v Praze, v Národním archivu, v Moravském zemském archivu, v Brně a v Plzni. Myslím, že to je státní oblastní archiv v Plzni, kde jsme naskenovali kolem 500 tisíc jednotlivých skenů a zároveň také 50 tisíc fotografií obětí. Tahle ta sbírka je poměrně specifická a unikátní v tom, že ona se nesoustředí nezbytně na to období perzekuce. Vlastně obsahuje materiály ohledně komunikace těch konkrétních lidí, které se staly oběťmi holokaustu v době před tím, než byli deportováni do koncentračních táborů a get. Což znamená, je to klasická komunikace s úřady, žádosti o cestovní pasy, které obsahují fotografie, žádosti o vydání občanské legitimace, které rovněž mají velký potenciál obsahovat fotografie. Zároveň tam jsou dokumenty třeba trestního řízení a vlastně veškeré další dokumenty, které daný člověk vyřizoval nějakým způsobem přes policejní ředitelství. Přes ty dokumenty se dá, pokud existují, samozřejmě neexistují ke každému, ale pokud existují, tak se dá třeba dobře sledovat pohyb toho daného člověka v čase. Odkud se do Prahy nebo do jiného místa přistěhoval, jak často a kdy se stěhoval, kdy odcházel pryč. Takže právě využití těchto předválečných materiálů spíše než ten fokus na samotné období genocidy nebo holokaustu je zajímavé a unikátní na té databázi obětí institutu. Přemýšlím, co z toho tak vyvodit, z toho, co jsem vám teď ukázala nebo řekla na těch jednotlivých databázích. Asi je důležité vypíchnout to, že přes všechny ty podobnosti, které tam jsou, je každá ta databáze naprosto unikátní. Liší se, jak už jsem říkala, využitými zdroji. Každá z nich může obsahovat jiné doplňující informace a ty databáze prostě existují vedle sebe a vzájemně se doplňují. Obsahuje jiná data a s jinou úplností logicky. Liší se taky způsobem zveřejnění. Každá instituce rozhoduje o tom, jakou množinu dat zveřejní. Rozhoduje také třeba o způsobech ochrany osobních dat. Pokud se podíváme na databázi Institutu Terezínské iniciativy, tak ta nezveřejňuje jména přeživších. Ale například v památníku Terezín tato jména zveřejněná jsou.
Takže je to skutečně individuální, co se týká i množiny těch konkrétních dat, které se rozhodne instituce zveřejnit. A vzhledem k těm rozdílům v těch datasetech a zároveň také vlastně individuální historii té každé vznikající databáze, se liší taky systémy, v nich jsou ukládána ta data. Neexistuje to, co vy znáte z knihovnictví a co by se mně strašně líbilo a co mám taky ráda. Neexistují jedny standardy, jeden formát. Tohle to je něco, co je v datech obětí holokaustu ještě hudba budoucnosti. Samozřejmě se k tomu snažíme nějakým způsobem směřovat, ale je to něco, co chce plánování a rozsáhlou diskuzi, protože prostě nějaké standardy konkrétní pro data historických aktérů v tuhletu chvíli prostě jednoduše aplikovat nelze, protože spíše neexistují. Já se omlouvám, já tady schodím kočku. Takže, pardon, já jsem se tady tak jako zasekla, ale vlastně tím jsem to chtěla zakončit. Není to bohužel prostě ta práce s tímhle specifickým zdrojem dat není tak jednoduchá a vlastně to zpracování a všechno se liší instituci od instituce. Samotné systémy, ve kterých se ta data zpracovávají, se také liší instituci od instituce, protože často jsou ta data natolik individuální, že ty systémy prostě přesně odpovídají těm konkrétním potřebám té dané instituce, která ta data drží. Takže tolik asi k unifikaci, která a standardizaci, která je skutečně v tomhletom případě ještě naprosto hudbou budoucnosti. A jo, já jsem vám ještě zapomněla tady vyhodit jeden slide z databáze institutu. Myslím si, že je vcelku samopopisný, vidíme tam ty základní údaje a hlavně vidíme to napojení na ty archivní dokumenty. V tomhle případě například cestovní pas a šetření o zachovalosti, které obsahuje veliké množství zajímavých informací o tom daném člověku. Tak, a já jsem si pro vás připravila takovou menší aktivitu. Je to něco, co jsem už zkoušela se studenty a vlastně je to, já se omlouvám, je to něco, co by vás mohlo bavit a zajímat i jako knihovníky. Já poprosím někoho, aby sdílel do chatu odkaz. Ano, studenti už měli vidět v chatu odkaz na složku. Super, děkuji vám moc. Jo. A aktivita se stává z toho, že ve Wordovém dokumentu najdete tři medailonky, které jsou vytvořeny za použití právě těch digitalizovaných materiálů z Institutu Terezínské iniciativy. Jsou to ty archivní dokumenty, o kterých jsem mluvila, takže žádosti, opasy, o vysvědčení zachovalosti a podobně. Najdete tři medailonky, z nichž pouze jeden je pravý. A já bych chtěla, abyste se prohrabali těmi archivními dokumenty a na jejich základě zjistili, který ten medailonek pravý je nebo ne. Není to za účelem toho, abych vás nějak zkoušela a pokud tu aktivitu dělat nechcete, tak já se nebudu nějak zlobit nebo mě to nebude nějak znervozňovat. Ale většinou je docela zajímavé se i tím knihovnickým okem na ty dokumenty podívat a zjistit, jak hodně jsou jiné. Já bych na ní dala nepříliš dlouho, řekla bych. Teď máme 16:47, takže docela těch 13 minut a potom mi můžete říct, který medailonek je ten správný.
A hlavně, jestli vás na tom třeba něco zaujalo, anebo taky se zeptat na nějaké otázky související s tím, o čem jsem mluvila předtím. Já si vypnu kameru, ale budu tady celou dobu a budu tady v případě dotazů. Takže pokud nebudete čemukoliv v těch dokumentech rozumět, jsou třeba některé jsou částečně německy a podobně. Takže pokud budete potřebovat pomoc, tak mi dejte vědět. Jo? A já se jenom tak trochu děsím toho, že se nikdo neozývá. Rozumíte tomu zadání a je všechno OK? Ukažte mi někdo palec, když tak. Děkuji.
Tak máme celou. Slyšíte mě a našli jste, co jste hledali? Slyšíme, ano. A máte výsledek, nebo potřebujete ještě trochu času? Nebo se případně na cokoliv zeptat? Tak vypadá to, že tady v učebně jsou studenti hotoví. Je to stíhne. Bye. A řeknete mi, co vám vyšlo? Nebo jak to vypadá? A my dáme asi prostor studentům z online, ať tady hnedka neprozradíme. Takže my jsme si tady řekli, jako co nám vyšlo, ale ještě se zeptáme studentům z online, jestli někdo nechce si vzít slovo. Já si myslím, že to je odpověď číslo 2, vylučovací metodou. Super. Jest to tak? Chtěla jsem se zeptat, protože to fakt není nějaký test, ale spíš, jestli vás na tom, na té práci s těmi archivními materiály něco překvapilo, něco vám přijde zajímavý, nový, jiný, cokoliv, nějaký dojem. No, ono to bude znít asi trošku morbidně, ale mě obecně to téma, co se toho holokaustu týče, já nechci říct, že baví, protože prostě je to strašný, to chápem, ale víte, co myslím, je to prostě strašně zajímavý s tím, že to není až zase tak dávno, takže pro mě to bylo víceméně jako zajímavý. Super. A samotná práce s dokumenty OK, i když nejste archiváři? Já si myslím, že asi jo, jako za mě teda, ale... Super. Já jsem očekávala od studentů knihovnictví, že porozumění a vyhodnocení psaného textu bude OK. Ale stejně jsem si říkala, že tuhletu aktivitu s váma zkusím, protože většina lidí na ní reaguje dost pozitivně. Máte někdo jakýkoliv dotaz, nemusí být k aktivitě, ale k čemukoliv, co jsem řekla předtím, něco nebylo jasné, něco jsem vysvětlila špatně, nebo jste něco z mého výkladu nepochopili, což je klidně možné? Případně nějaká otázka. Nic? OK, tak já bych přešla... Pardon, já vás jenom poprosím, abyste vypla mikrofon, protože se slyším ve vozběně a strašně mě to trápí. Děkuji vám. Já jsem jenom chtěla, kdyby měl nějaký student nebo studentka otázka, aby to mohli jako vykřičet, protože... Jasně, rozumím. Ale odstoupínám. Ok, děkuji moc. Tak jo. Druhá část, o které bych chtěla mluvit, jsou... geografie holokaustu, protože databáze obětí samozřejmě jsou neuvěřitelný zdroj, co se týká připomínky těch jednotlivých obětí. Jsou strašně důležité pro rodiny, pro ty, kteří tady zůstali. Jsou samozřejmě také neuvěřitelným zdrojem informací pro historiky a lidi, kteří pracují s tématem. Ale obecně tyto databáze mají i obrovský potenciál multidisciplinárního využití. A jedna věc, která se poměrně rozmáhá a vlastně poskytuje úplně nový pohled na ty geografie nebo na holokaust jako takový, jsou geografie holokaustu. Je to
Vlastně je to něco, co by člověk neřekl, až ve chvíli, kdy to vidí, tak zjistí, jak ta prostorová zkušenost a když vidí ta data v prostoru, tak jakým způsobem se na ně může podívat jinak, klást si k ním jiné otázky a nějakým způsobem s těmi daty jinak pracovat. Za tímhletím účelem prozkoumání té oblasti geografie holokaustu vznikl projekt Memogis Praha, na kterým jsme se podíleli my, Institut Terezínské iniciativy a Multikulturní centrum Praha. A tenhle ten projekt si dal za cíl právě prozkoumat způsoby a vlastně ten proces segregace židovského obyvatelstva v Praze od chvíle, kdy začaly vycházet první protižidovské zákazy a nařízení, až do chvíle, kdy ti lidé byli deportováni do koncentračních nebo vyhlazovacích táborů. Memogis, aplikace Memogis Praha združuje do takzvaných vrstev několik typů informací nebo několik datových sad. Jedna z nich se týká logicky bydliště osob označených za Židy v Praze v době okupace. V Praze v té době bydlelo kolem 35 tisíc lidí, spíš blíže ke 40. Jedná se tedy o ty, kteří byli registrováni k pobytu v roce 1941, na podzim roku 1941. Tito lidé, těch 35-40 tisíc lidí, bydlelo na víc než 11,5 tisících adres. Zároveň to datum, kdy byly ty adresy registrovány, vypovídá taky o tom, že v té době už byly často nuceně přestěhovaní do jiné části Prahy nebo třeba do sdíleného bytu. My jsme nápad na tenhle ten projekt nebo na něco podobného měli už poměrně dlouho, protože právě pro tu datovou sadu obětí holokaustu z Prahy máme tyhle ty adresy k dispozici. U jiných typů nebo u jiných dat z jiných lokalit, například právě z Brna, je ještě k dispozici nemáme, i když existují, ale ta datová sada nebyla nikdy zpracovaná. Takže proto jsme využívali těch pražských adres. Všech těch 11,5 tisíce adres jsme museli zkontrolovat, opravit, sjednotit multiplicity, protože se samozřejmě v době opisování těch dokumentů objevovaly překlepy a podobně. Takže se tam objevovaly multiplicity, které byly způsobené právě tímhletím. Sjednotili jsme historické, německé a české názvy ulic, což byla další sada práce, a zároveň jsme se pokusili automatizovaně přidělit geokoordináty, samozřejmě tam, kde to šlo, protože pořád v takovémhle množství adres byla potřeba ruční kontrola u velké části těch dat a bylo potřeba ty složitější případy geokódovat ručně. Každopádně data v aplikaci Memogis v tuhletu chvíli vypadají takhle. Myslím, data o pobytu jednotlivých osob. Žluté domečky označují, kde dané osoby bydlely, zároveň je tam uvedeno číslo, kolik jich na dané adrese bylo registrováno v roce 41, na podzim roku 41. Nezajímali jsme se ale jenom o data pobytu nebo bydliště jednotlivých obětí holokaustu, ale taky jsme se snažili integrovat data, které nějakým způsobem obohacují tu prostorovou zkušenost a vnímání z toho sdíleného prostoru města. Protože je to prostor, kterým často chodíme, důvěrně ho známe. Většina z nás minimálně jednou v Praze byla, takže si dokáže představit ten prostor.
A zároveň jsme se snažili, aby si také dokázali představit, jakým způsobem se ten prostor uzavřel a omezil ve chvíli, kdy přišly v platnost některé protižidovské zákazy a nařízení, například o přístupu do parků a na konkrétní místa v Praze. Ty body zájmu označují tedy místa, která byla nějakým způsobem součástí každodenního života před válkou a místa, která vlastně z toho každodenního života nějakým způsobem zmizela anebo třeba taky změnila svůj účel. Ze synagog se najednou staly sklady arizovaného majetku Treuhandstelle, takže vlastně ta místa, která byla důvěrně známá a se kterými se ti obyvatelé setkávali, nejenom židovští obyvatelé, ale všichni obyvatelé Prahy, setkávali každodenně, měnila během války svůj účel. Zároveň jsme v prvotní fázi toho projektu byla místa, včetně nepřístupných míst v Praze, označena takovými modrými body. Ty vidíte nalevo na té liště. Ale v pozdějších fázích projektu jsme se rozhodli, že ty nepřístupné prostory právě proto, aby bylo vidět zmenšení toho životního prostoru. A takové jeho uzavření, tak jsme je do aplikace dodali v ploše. V neposlední řadě se Memogis zaměřuje taky na případy porušování takzvaných protižidovských předpisů a nařízení, které byly postupně vydávány od vzniku protektorátu. A to za cílem prakticky omezovat osobní svobody židovského obyvatelstva a tím způsobem je izolovat od toho obyvatelstva většinového. A já jsem mluvila o databázi obětí holokaustu Institutu Terezínské iniciativy a právě z jejich fondů digitalizovaných materiálů jsme využili konkrétní dokumenty, které se týkají právě těchto incidentů porušování protižidovských předpisů a nařízení. Ty spisy, jak jsem říkala, obsahují běžnou komunikaci s úřady, ať tam jsou žádosti, opasy a podobně, to jste nakonec sami viděli při té aktivitě. Ale zároveň spousta z nich obsahuje právě materiály, které vidíte dole na tom slajdu. Vlevo je protokol o zatčení, který obsahuje informace o typu konkrétního přestupku, o tom, kdy se stal, kde se stal. Uprostřed je potom dokument trestního řízení, což je další krok po tom zadržení. A ten často obsahuje doplňující informace, například o výsledku řízení, o tom, jestli byla uložena pokuta nebo vězení. Případně taky obsahuje svědecké výpovědi, což je velice zajímavé. Detailní informace jde často najít taky v dokumentech odvolacího řízení a méně často se potom vyskytují písemná udání, na jaké se můžete podívat vpravo. Pokud se podíváte do aplikace Memogis, tak jsme vytvořili nějakou úvodní plochu, která zobrazuje ta data sjednocená pro každou pražskou čtvrť. Takže Praha 5, Josefov, vidíte jaká tam byla koncentrace židovského obyvatelstva, ve kterých čtvrtích jich bydlelo nejvíc, ve kterých čtvrtích je zároveň třeba nejvíce těch bodů zájmu a podobně. Pokud zacílíte na nějakou konkrétní čtvrť a tu mapu dostatečně zvětšíte, tak už se před vámi otevře konkrétní data pro konkrétní oblast. Jednak můžete u každého jednotlivého domu zjistit informaci o tom, kolik na něm bylo registrováno k pobytu židovských obyvatel. Zároveň vidíte jako součást statistiky, kolik jich bylo zavražděno,
kolik jich z toho konkrétního domu přežilo, nebo kolik osob, o kolika osobách z toho domu nemáme vůbec žádné zprávy. To jsou většinou osoby, kterým se buď třeba povedlo utéct ještě před válkou, emigrovat, a nebo to jsou osoby, které právě spáchaly sebevraždu, případně třeba zemřeli jako političtí vězni a podobně. Zároveň pod tou statistikou toho konkrétního domu vidíte údaje o těch jednotlivých osobách současně s linkem právě na databázi Institutu Terezínské iniciativy, která poskytne případně digitalizované dokumenty a dodatečné informace. Co jsem zapomněla říct, je taky, že ta informace o konkrétním domě obsahuje taky statistiku deportační, což znamená, kolik lidí na té dané adrese bylo ještě v dané době. Tady konkrétně u toho případu vidíme, že k 1.1.42 tam bylo ještě 25 osob z těch 35 a během roku 42 zmizely téměř všechny. Co se týká bodů zájmu, tak tady je zrovna oddělení G židovské náboženské obce, které bylo zodpovědné za záležitosti terezínského geta. A co se týká incidentů, tak to jsou ty červené vykřičníky. A tady vidíme konkrétně nějakou sadu incidentů pro lokalizovaných na Staroměstském náměstí. Stali se tady na Staroměstském náměstí. Vidíme, za co byla daná osoba zatčená. Je tam případně nějaký doplňující popis, pokud je tam cokoliv zajímavého. Tady je například u pana Herberta byl udán jiným židovským občanem. Dále je tam samozřejmě informace o lokaci, čase, kdy se ten incident stal, a potom opět odkaz na holocaust.cz do databáze institutu k těm digitalizovaným dokumentům, které se k tomu danému incidentu váží. Jak jsem říkala, tak ty dokumenty, které institut naskenoval, nesou neuvěřitelné množství zajímavých informací a jdou z nich sestavit, jak jste si konec konců sami zkusili, více nebo méně úplné příběhy. A dají se na nich velice dobře ilustrovat ty konkrétní incidenty. Mezi velice častý případ porušování protižidovských předpisů a nařízení patřila návštěva kaváren a restaurací. Výnosem policejního ředitelství ze 14. srpna 1939 bylo židům zakázáno vstupovat do kaváren, restaurací a cukráren. Majitelé zároveň museli označit svoje podniky česko-německým nápisem, nebo spíš německo-českým nápisem židům nepřístupno. A židé od té chvíle mohli navštěvovat pouze místa, která měla vyloženě oddělenou část pro židovské zákazníky. K mnoha, jak jsme zjistili při zpracování té sady, datové sady těch incidentů, tak k mnoha jednotlivým případům porušení docházelo právě v zahradní restauraci Šatovka v Šáreckém údolí v Dejvicích. Jak je patrné z několika dokumentů trestního řízení, které se k téhle konkrétní lokaci vážou, tak restaurace byla mezi židovským obyvatelstvem opravdu dobře známá, protože nabízela právě samostatné oddělení pro neárijce. Tahle ta restaurace ale právě díky vysoké koncentraci židovských návštěvníků se stala trnem v oku českého fašistického hnutí. A v srpnu 1940 jejich časopis Vlajka dokonce vydal článek o policejní razii na Šatovce. Já tady budu citovat z dokumentu nebo z toho samotného článku ve Vlajce. Nájemkyně restaurace měla radost z toho, jak se obchod hýbe.
Pranicí nevadilo, že podle nařízení nesmí židy trpět ve svých místnostech, jen když židé utráceli peníze. Pro jejich pohodlí byly zřízeny i intimní separované šambry. Mnoho židovských labužníků vodilo si do této podařené restaurace dívky, ovšem nejvíce árijské. Šáreckého údolí a restaurace Šatovka si díky vysoké koncentraci židovských hostů všimla právě také policie, která organizovala tuhletu razii, při které bylo zatčeno na 40 osob. O tom, zda je restaurace Šatovka přístupná židům, kolovaly různé matoucí zprávy, což potvrzuje i svědectví právě Karla Frankla, který restauraci v červnu 40 navštívil. Ačkoliv věděl, že ta restaurace nemá to příslušné označení, že je přístupná pro židy. Ve výpovědi uvádí následující. Pan Klinger i letáky rozdávané na židovské náboženské obci mě utvrdili, že tento podnik je židům přístupný. I ve svém odvolání zmínil, že požádal majitelku restaurace paní Uhlířovou o potvrzení, že je restaurace židům přístupná. Paní Uhlířová potvrdila, že oden dříve již získala potvrzení k otevření neárijské sekce a restaurace bude následující den náležitě označena. Přičemž pravděpodobně tohle nebyla pravda vzhledem k té razii, která se tam následně odehrála. Karel Frankl, tento konkrétní jeden zadržený, byl za návštěvu Šatovky potrestán pokutou 500 korun nebo 3 dny vězení. Bylo mu teprve 21 let, když byl v červenci 42 deportován do Terezína a o 2 měsíce později do Rásiku, kde byl zavražděn. Nejčastějším incidentem vůbec, který se objevuje v těch digitalizovaných materiálech, je neoznačení občanské legitimace písmenem J. Písmeno J v občanské legitimaci byla další věc, která byla povinná pro židovské obyvatelstvo. Tenhle ten přestupek se objevuje ve více než 500 případech. Je to zejména proto, že ti lidé často vůbec nevěděli, že mají mít nějakou občanskou legitimaci označenou. Podle toho, jak jsme zpracovávali konkrétní dokumenty, tak se často v tom případě porušení jednalo o lidi, kteří třeba dlouhodobě nevycházeli z domu, byli staří, prostě ty informace neměli. Na pochybení se potom přišlo někdy samozřejmě při pouliční kontrole a podobně, ale často zejména, když si šli třeba vyřizovat nový průkaz na policejní ředitelství a tam zjistili, že ten starý prostě nebyl označený, ačkoliv označený být měl. Výše pokuty se lišila podle vůle policie. Byla stanovena v rozsahu od 1000 do 3000 korun nebo od 5 do 10 dnů vězení. Tahle suma byla vyšší a nebo víceméně stejná jako průměrný plat za protektorátu. Takže ti trestaní často volili spíše vězení místo toho, aby zaplatili takovou horentní sumu za tu pokutu. V dokumentech najdeme, jak jsem říkala, desítky protokolů, které se týkají hodně starých osob, které ji ze zdravotních důvodů neopouštěly domov a vůbec neměly ty informace o tom, že by se nějaká legitimace označovat měla. Pardon. Stejný je i případ tehdy 78-leté Anny Wernerové, která v září 41 požádala o označení své legitimace písmenem J. Učinila tak se zpožděním, protože se včas nedozvěděla, že její legitimace označena být má. Jak je uvedeno v protokolu, byla chudá, nemajetná, nebyla schopná chodit bez pomoci. Její syn ji ekonomicky podporoval a ona čekala na volné místo v židovském starobinci v Praze.
Navzdory těmto skutečnostem jí byl vyměřen trest 1 000 korun nebo 7 dnů vězení. Anna Wernerová byla v červenci roku 1942 deportována do Terezína a následně do Treblinky, kde byla zavražděna. Já myslím, že jsem teď aktuálně asi postihla všechno, co jsem chtěla, takže vám moc děkuji za pozornost, že jste to se mnou vydrželi, i když vím, že nejsem ten nejlepší řečník. A chtěla bych se zeptat, jestli máte nějaké otázky nebo cokoliv na mě.